Ahoj, ty zdraví tě tu Brothers.cz u druhého pohledu na hru Team Fortress 2. V minulém díle jsme hráli za modré, tak dnešní díle budeme hrát za červené. A jelikož jsme v minulém díle hrali za Pyra, tak dneska si jdeme trošku jinačí postavu a tím asi bude Heavy. Počkej, dá trošku strumný zvuk. Trošičku to strmíme, no. Tak, mluvám se. Tak, můžeme se vrátit do hry. Že hrajeme za Heavyho. Tak, jdeme to. Počkej, do mě. Heavy má rotačák u sebe, brokovnicu a boxersky. Sakra. Já zabil. Za 14 sekund se respawnu. Tak 3, 2, 1. Tak. Že jak jsem říkal, tak Heavy je moje druhá asi nejoblíbenější postava. Těm asi nejlepším postavám z Team Fortressu. Někde i hraju za Scouta. To je se mnou. Dolů. Heavy má nejvíc životů, jen tak pro zajímavost. Má 300 životů a má rotačák, úplně brutální. A už mám. Tak. Teďka mám 450 životů. Akorát to nechci. Jsem zabil, že tady ten. Sakra. No zabili jsme zatím 3 postavy asi. Nové. Na tom z tu hru Team Fortress udělám víc pohledů, 6 pohledů, 5 pohledů jedím. V příštím díle budu hrát s kámošem. A příští asi budu hrát ze Scotta, no. Protože asi v každém díle budu hrát za jináčí postavu, ještě nevím. Jak se mi bude chtít. Ale nejraději hraju fakt za Pyra. Co to je? Jo, nejraději prostě hraju za Pyra. Jen s tím svým. Cokro? Super, jako. Potřebuji heal? Nahiltuj. Díky. Doha je. Tak te mě teda pěkně za. Mrklový Team Fortress, taková střílečka pro menší děti, aj. Tak. Ale to hraju hrozně rád, mě to baví. No. OK, jdeme na to. Jdeme zase rozstřílet. Si brokovnicu. Tady viděli jináčí zbraně, jak používá. Sakra, kudy to jdu? Díky. Díky, mediku. Nechám si tady to. Tak jdeme sem. Budeme ho následovat. Tam nejde vylíst, nevá. Kde jsou nějací protihráči? Jaj. Tak to je hnedové. Půjdu tady s nima, kam půjdou oni? Jo. Jo, aha.
Jo, ten se mnou, sorry. Tak. Oh. Jo, aha, ty já jsem teďka to nesmrtelný. A už ne. Vidíte? Super, rozbili jsme Jigr. Tak. Kde je nikdo? Zemři. Jo. Protože jsme vyhráli. Juhu. VIP. Je tady VIPčko. Admin. Jak jsem už vzpomněl, jak se jmenuje ten server, sakra. Jak se jmenoval? Teďka nevím, jak se jmenuje ten server. Jak jsem to nějak zapomněl. Mě nebyl Egypt a teď tam ani nedá. Takže jdeme na další. Jak se nějak rychle doblo? Loadinguj. Mara se vždycky tady tak sekne, když se to loadinguje. Dělej. Dobrý. Expert. Ježišmarja, já nechci hrát za Andrii. Tak nic, já budem hrát za Andrii, no. Ale koho si vezmem? Zkusím nějakou jinou postavu. Já bych nejraději zral za Pyra. Já nevím, mám ho zdát? No, budeme hrát za Pyra, protože mi za koho hrát. A napište mi do komentáře, jestli mě někdo sleduje, ten kdo mě sleduje, tak mi napište do komentáře, za koho byste tak chtěli, abych v příštím díle hrál. Jo? Co to je? Jo, mě zabil. Já jsem všiml. No prostě napište do komentáře, za co byste chtěli, abych v příštím díle hrál, za jakou postavu. Co znáte tady tuhle, napište, jakou se mám hrát, protože nevím, za co mám hrát, no. Co mi tak doporučíte, já nejraději prostě hraju za Pyra, jak jsem vám říkal. A tady je Pyro proti Pyro, jo. Mně se líbí, jak má Pyro tu sekiru. A ten se mnou. Říká, potřebuji trošku healty. Pojď, The Soldiers. Kde je? Aj. No, už jsem měl healty. Jo. Jo, super. Už mě respawní dělej. Tak, klik to respawn. No to je se mnou. To zabít nebudem. Oh. Díky za hilty. Sakra, heavy. Ten je dobře udělaný. Ježišmarja, 12 sekund, ten moc. Natočil jsem mají na Battlefield Heroes, ale nejsem to tam dát, to je docela neznámá hra, ale můžu to uploadovat. Si znáte Battlefield Heroes, asi většina to nezná. Je to hra z roku 2009 a je to něco taková prostě podobná grafika, jak je tady to. Mám bych řekl, že Team Fortress. Tak, hilty.
Jo. Jsi to nepřežil, super. A. Jo. Teďka se mi daří. Já už mám málo životů. Co je, co si nevšiml? Ajaj, ježiši, mě někdo se střelil šípem. 15 sekund zas. A radši hrál za červený, za ty modrý jsem se překlikl, jsem nechtěl hrát. Tak. Oh. Ježiš, on je to, vidíte, jak je červený, to jsem byl já, teďka za heavy nedávno. To znamená, že teďka má nesmrtelná život, už je červený. No, respawn. Jo. Super, ten zemřel. Jo. 3, 2, 1. Respawn. Půjdu za ním. Je soldřem. Soldři jsou taky dobrý postavy, ale... Jo, tak teď jsem killer úplnej. Oj. Do hája. Zase, proč to jak dlouho respawnuje? 5, 4, 3, 2, 1, teď. Oh. Má dobrý brejla. 3. No a teď. To bylo. Oh! To jsem nečekal. Teďka jdeme na ně s brkovnicou asi. Ty vidím. Tak. Ach jo, zase. Ti heavy mají hrozně moc životů, to mě úplně štve. Vyhráli červení, no. Houšel. Takže ukázali jsme 2 servery dneska. A to by pro dnešní pohled asi bylo všechno. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte mi odběr, like, klidně. A i klidně dislike. Tak čau. Krá. Čau.